Dneska na skládce, takže jezdí mi tady takový pěkný soupravičky. Ten tam nemá moc. Tam měl tak 24, 25. Krás. Ale ty vany jsou dobrý, to s tím krásně vyjede. Neříkám, že všechno, ale tady na tohle to je dobré. Jinak ještě pokračujeme furt v těžení, ještě tam chybí, já nevím, 100 metrů. Takže ještě se to dotěží a právě proto jsem teď ani nedával žádný video, protože to je furt to samý. Tady máte to Liebherra. Petí, drbneš mi to tam pak? Mě to zase vysypal jak čurák, že?
To bude zase komedie. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try it, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is over.